Podzemí na Vyšehradě ukrývá spletitou síť kasemat, které mají na délku přes 1 kilometr a původně sloužily k nepozorovanému přesunu vojska. Kasematy na Vyšehradě vznikly vlastně po 30leté válce. Možná málo kdo si uvědomuje, že Vyšehrad má za sebou éru, kdy byl vlastně barokní pevností. Ta teda vznikla po 30leté válce, kdy vlastně z rozhodnutí Ferdinanda III. Začala být budována barokní citadela. To spolu neslo to, že vlastně jednak byla pobourána velká část gotického opevnění středověkého, bylo vlastně zrušeno město Hory Vyšehrad a kapitula vyšehradská byla přesunuta pryč z Vyšehradu a vlastně mohla vzniknout teda barokní pevnost. Největším podzemním prostorem vyšehradských kasemat je takzvaná gorlice, která se řadí mezi největší sály svého druhu vůbec. Gorlice měla sloužit jako shromaždiště vojáků, ale také úložiště nejenom zbraní, ale i potravin. Je to sál velmi unikátní právě svojí rozlohou. Je velmi netypický, těžko byste hledali takto velký kasematový sál kdekoliv po Evropě, možná i po celém světě, má skoro 300 metrů čtverečních. V gorlici je k vidění i poklad nevyčíslitelné historické a kulturní hodnoty. 6 původních soch z Karlova mostu. Jsou to originální sousoší z Karlova mostu, jsou to samozřejmě sochy barokní. Na mostě stály skoro 300 let, byly tady velmi poničené, proto je bylo vlastně nutno nahradit kopiemi tak, aby byly uchovány pro budoucí generace. My zde máme 6 sousoší, další pak naleznete samozřejmě v lapidáriu Národního muzea. Kasematy na Vyšehradě můžete navštívit od dubna do října od 9:30 do 18 hodin a po zbytek roku pak do 17.